Hej cigane, jak to, že nemáš elektřinu? Hej cigane, rozumíš? Hej cigane, jak to, že nemáš elektřinu? Počkej, já ti to povím. Tak povídej. No tak děkujem za reportáž a nashledanou. Rap, hip hop. Tak čus cigane. Příště doufám, že... Hej, kam jdeš cigane? Cigane. Hej, kdo kolo trkáš? Nechoď na železo, ještě máš čas. Hej, tady jsi zapomněl dítě. Hej, cigane. Co oni vyhazují ven? No si cigane, pojď sem, vrať se, tak čau. Čus, čus, čus cigane. Cigane, už jdu domů. Čau. Tak čus bracho, jsem doma. Čus bracho, jsme doma. Takže, teď jste viděli něco, slyšeli něco o cigánech a chci vám jenom říct, že... Teda o Romech. O Romech, no. Cigán je pro ně sprostý význam a... Lepší budete, když jim budete říkat Romové, tak... Chci vám jenom říct, že pokud jste Romové, tak to neberte špatně, nejsme rasisti. Dejte like. Dejte like a usmívejte se a berte to... A bude to dobrý. Nasi a berte to s kým? S humorem. S humorem, přesně. Já se teda dávám maraton. Takže... Tedy zdarec a za strany keci si nechte... Na doma. Na doma a strčíte si je do prdele. Nebo mám je do prdele. Zůstáváme bratři, když máme jiný matky. Jsme pro někoho trápní, anebo úžasní. Hodíme se strašně a bereme se nám páči. Známe se už přes 10 let tango. A kež je za to pět ve hře. Teď jsme konečně na spolu.